Dobrý den, buďte zdraví, vítám vás na další lekci anglického jazyka v rámci dálkové výuky v komunitním centru Prádelna. Pracujeme s učebnicí Angličtina pro aktivní seniory. Posledně jsme začali lekci pátou, nadepsanou Going on Holiday, tedy cesta na dovolenou. Dnes v ní budeme pokračovat. Tato lekce bude zaměřená víc na gramatiku, protože v učebnici na straně 67 až 69, respektive 70, máme gramatický výklad týkající se dvou důležitých věcí, které v angličtině používáme. A to je na jedné straně imperativ, tedy rozkazovací způsob, a na straně druhé množné číslo podstatných jmen. Způsob vytváření množného čísla podstatných jmen. Tak se na to teď společně podíváme. Ze všeho nejdřív si povíme, jak se takový anglický imperativ, rozkazovací způsob, tvoří. V první řadě je třeba říct, že ten kladný rozkazovací způsob v anglické gramatice je vlastně to úplně nejsnadnější. Pro jeho vytvoření použijeme prostě ten základní tvar toho slovesa a nic víc. Je to v podstatě ten tvar, který máme v infinitivu, máme-li třeba sloveso to go, tak to go je ten základní tvar. A ten je zároveň tedy totožný s tvarem imperativu. Rozkazovacího způsobu. Čili to go, jít, imperativ běž, je go. To open, otevřít, imperativ open. Mít, to have, imperativ měj, have. Například have a good day, měj dobrý den. Takto se to dělá u všech významových sloves. Navíc, co je důležitá věc, kterou si musíme uvědomit, je, že imperativ nerozlišuje číslo. Tedy nerozlišuje, jestli rozkazujeme jednotnému nebo množnému číslu v té druhé osobě. Jo? Nerozlišuje, jestli hovořím k ty nebo jestli hovořím k vy. Čili, když řeknu come here, tak tím říkám pojď sem, ale také pojďte sem. Třeba nějaké skupině. Nebo když řeknu help me, tak tím říkám pomoz i pomozte mi. Když řeknu open the door, please, tak říkám otevři i otevřete dveře, prosím. To samé třeba go home, jdi domů, nebo běžte domů. Když řeknu have a good day, tak tím říkám měj dobrý den, ale i mějte dobrý den. Nemusíte tedy si dělat starosti, jako v češtině, jestli hovoříte k jednotlivci nebo ke skupině. Navíc samozřejmě angličtina nezná vykání, takže jsme ušetřeni i toho rozlišovat, jestli někomu chceme tykat nebo vykat. Zkrátka ten imperativ bude stále stejný. Ještě jeden rozdíl mezi anglickým a českým imperativem se týká diakritiky, to znamená psaní znamenek. V češtině standardně nám imperativní věta končí vykřičníkem. V angličtině to taky tak může být, nicméně ten vykřičník v angličtině je mnohem o něco důraznější než v češtině. V běžném psaní tedy imperativ v angličtině končí tečkou. Takže řeknu go home, jdi domů, napíšu tečku. V okamžiku, kdybych tam dal vykřičník, tak tím ten rozkaz velmi zdůraznuju. Go home, jako běž už fakt domů. Jo? Takže opatrně s vykřičníkem v angličtině je o něco silnější než v češtině. Kromě pozitivního rozkazu, tedy imperativu, tedy tím
základním tvarem slovesa, můžeme použít i negativní rozkaz. Ten se tvoří pomocí pomocného slovesa don't. My ho známe, je to vlastně stažení na toho do not, stáhne se do don't. A k tomu don't potom přidáme to, ten základní tvar toho slovesa. Vlastně to don't nám neguje ten imperativ. To znamená, když řeknu don't speak, tak tím říkám nemluv. Když řeknu don't go, nechoď, nebo nechoďte. Zase platí to, že se to vztahuje jak k jednotnému, tak k množnému číslu. A několik příkladů, ať už je to tedy rozkaz, negativní rozkaz pro jednu osobu nebo pro víc lidí. Don't cry. To cry znamená plakat. Don't cry, neplač. Don't be mad. Be je sloveso být. To be mad. Mad je normálně šílený, ale be mad znamená hněvat se na někoho. Takže když řeknu don't be mad, tak tím říkám nehněvej se. Nebo nebuď šílený, ale asi spíš nehněvej se. Don't worry. Don't worry. To worry znamená dělat si starosti. Možná znáte takovou tu známou píseň Don't worry, be happy. Tam máme dva imperativy, jeden negativní, jeden pozitivní. Don't worry, nedělej si starosti. Be happy, buď šťastný. Je to fajn písnička, puste si. Tak. I když bychom měli třeba sloveso do, to do, něco dělat, tak imperativ normální, udělej to, do it, do it. Když bychom ho chtěli negovat, tak tam stále musíme dát to don't. I když to don't je samo o sobě vlastně negací toho slovesa do. Takže bude tam to do prostě dvakrát za sebou. Don't do it. Don't do it. Nedělej to. Nebo nedělejte to, protože se to může vztahovat k množnému číslu. Tak. Rozkaz můžeme různým způsobem zdůraznit. Můžeme ho zdůraznit tím, že k němu přidáme podmět. Podmět se v rozkazovacích větách totiž obvykle nevyjadřuje. Může, když řeknu do it, nebo open the window, stop talking, tak tam ten podmět vlastně nevyjadřuju. Je zřejmé, že se tím vztahuju k nějaké druhé osobě. Občas se ale setkáte s tím, že se tam pro zdůraznění přidá ten podmět you, většinou prostě na nějaké zdůraznění. Takže když řeknu třeba you do it, tak jako ty to udělej. Jo? Jakože zdůraznuju, že opravdu ty, ne někdo jiný. Jo? Případně, když vyjadřuju rozkaz nějaké skupině lidí, tak můžu použít třeba everybody nebo nobody. Takže everybody stay where you are. Everybody stay where you are. Všichni, everybody, stay, zůstaňte where you are, kde jste. Jo, prostě policie někam vběhne. Everybody stay where you are. Jo, všichni zůstaňte, kde jste. Tady lupič, tady je, my musíme zasahovat. Jo, takže to jsou takové jako možnosti zdůraznění. Někdy, když nám ten... tak, ještě jinak. Zobrazím vám takovou tabulku, jaké jsou možné ještě jakoby širší významy toho imperativu. Protože imperativ sám má jako několik vrstev významu. Tak, vidíme, že tady máme funkce a příklad. První ta funkce je, že imperativ může znamenat nějaký konkrétní příkaz, rozkaz, instrukci. Wake up now. Vzbuď se teď. Vstávej. Jo?
Může ovšem imperativem být vyjádřen taky nějaký obecný zákaz nebo obecné varování. Takže když řeknu watch out, tak tím říkám dávej pozor. Myšleno jako pozor, teď jako abys třeba nespadl do díry. Jo? Nebo don't touch me, nedotýkej se mě, jako nějaký negativní zákaz. Imperativem můžeme taky dávat radu. Tam to není takový jako tvrdý rozkaz, znamená to spíš nějaké nabádání k něčemu. Takže máme tady příklady don't be panic, jako nepanikař. Nebo don't eat too much, nejes tak mnoho. A tím je myšleno, ne, že byste toho člověka nezbytně vyzvěděli k tomu, že teď zrovna v tenhle ten moment nemá jíst tak mnoho, ale říkáte mu nějakou obecnou radu. Don't eat too much, nejes příliš mnoho, prostě jinak budeš tlustý třeba. A stejně tak se imperativu využívá, když dáváte někomu nějaké instrukce. Například, když se vás někdo zeptá na cestu a vy mu tu cestu popisujete, tak ji popisujete v imperativu. Jo, máme tady příklad. Go straight ahead and then turn left. Jděte rovně a pak zahněte doleva. Nebo zahni. Zase nemůžeme rozlišit, jestli je to jednotné nebo množné číslo. Nebo take the pill after a meal. Vezmi si ten lék, tu pilulku po jídle. Imperativ taky, to už je taková trošku pokročilejší forma užití. Imperativ také můžeme použít k tomu, když něco žádáme. Tady máme příklady, na těch je to asi nejlépe patrné. Please don't go. Prosím, neodcházej, nechoď. Nebo please reconsider. Prosím, zvaž to ještě. Nebo let me alone, please. Nech mě být, prosím. Jo, takže to jsou všechno takové jako varianty užití imperativu, které můžeme pak třeba ještě zdůrazňovat třeba použitím slova always nebo never. Always znamená vždycky, never znamená nikdy. Takže když řeknu always, to je teďka taková jako koronavirová věta, always wash your hands. To wash je umývat, hands v ruce. Wash your hands znamená myj si ruce, nebo myjte si ruce. A když to chci zdůraznit, tak chci říct, že se to týká nejenom teda toho jednoho případu, ale že tím myslím, aby si člověk myl ruce po každé, tak ti řeknu always wash your hands. Vždy si myj ruce. A tam tím zdůraznuju, že ten imperativ je myšlený jako obecný příkaz. Tak, toliko asi k imperativu. Mohly by být nějaké další dodatky k tomu, ale asi ho už tady nechám, protože jsou pak ještě nějaké další možnosti, jak ho zdůrazňovat, třeba prostřednictvím slovesa do, takže můžu říct do wash your hands, tím jenom zdůraznuju vlastně ten imperativ. Je to podobné jako vlastně tím don't, ten imperativ neguju, tak tím pozitivním do ho můžu ještě navíc zdůraznit. Tak, nechám prozatím stranou otázku rozkazu nebo vyjádření rozkazu pro třeba první osobu množného čísla, jako pojďme nebo udělejme něco, protože ta se v angličtině tvoří jiným způsobem. K tomu se zase někdy třeba vrátíme. To je všechno k imperativu. A teď bych se podíval na tu druhou gramatickou kapitolu, kterou tady máme, a to je tvoření množného čísla. Tvoření množného čísla je v angličtině na jednu stranu relativně snadné, na rozdíl od některých jiných jazyků, třeba němčiny, ale přesto má nějaká pravidla. Vy už je do určité míry znáte a užíváte. Víme, že množné číslo se standardně tvoří pomocí koncovky s. Nicméně, pojďme se podívat, jaké varianty nám můžou nastat. Tak. U naprosté většiny běžných slov
máme tady v tom zeleném chlívečku regular nouns, se nám prostě množné číslo vytvoří tak, že přidám koncovku s a jsem hotový. Car, auto, cars, auta. Dog, pes, dogs, psi. Book, kniha, books, knihy. House, dům, houses, domy. Apple, jablko, apples, jablka. Trošku složitější, nebo ne až tak moc složitější, vlastně logická situace nastane, když nám to slovo končí na s, ch, š, x nebo z. To znamená všechno věci, s kterými by se to písmeno s té koncovky špatně pojilo. V takovém případě se mezi něj a konec toho slova vkládá ještě e, takže máme třeba bus, autobus. Nemůžeme říct buses, to by nefungovalo, takže musíme říct buses. Stejně tak třeba match, matches. Dish, match je zápas. Dish, talíř, nebo chod jídla, jako večeři o 6 chodech. Dish, dishes, nádobí. Box, boxes. Quiz, quizzes. Tak to jsou ty nejčastější případy. Tak pak je několik případů, kdy se nám kořen toho slova bude nějakým způsobem měnit. Tak máme tady příklad, když máme kořen slova, který končí na písmeno F nebo FE. Pak se nám z toho F stane V, aby se to snáze vyslovovalo. Takže máme leaf, list, jak papíru, tak list třeba na stromě. Plurál bude leaves. Vysloví se to vlastně stejně, ale nebo podobně, ale v tom zápisu tam bude psáno v. Wolf je vlk, wolves, vlci. Life, život, lives, životy. Knife, nebo knife, asi lépe vyslovit, knives, nože. Jo, jsou z téhohle pravidla nějaké drobné výjimky, třeba roof, to je střecha, tam k té změně nedochází, nebo cliff, což je útes, tam k té změně taky nedochází. Ale obecně si pamatujte, že když vám slovo končí na F nebo FE, tak se nám to F mění na V. Tak posune, já to tady takhle zkusím posunout, ano, výborně. Tak další varianta, máme, když máme slovo, které končí na Y. A před tím Y, tak tam je důležité se podívat, co před tím Y předchází. Protože když před tím Y předchází samohláska, tak to Y zůstává. Takže máme day, den, days. Nedochází k žádné změně. Key, klíč, keys. Boy, chlapec, boys. Guy, chlapák, muž, guys. Donkey, osel, donkeys. Jo, vždycky vidíte, že před tím Y předchází samohláska, takže nám k žádné změně nedojde. Pokud ovšem před tím Y předchází souhláska, tak se nám to Y mění na měkké I a koncovka bude ES. Takže máme city, tady máme před tím Y T, čili souhlásku, plurál bude cities, IES psáno. Baby, dítě, babies. Story, příběh, stories. Party nebo skupina, parties. Country, stát, země, countries. Jo, vidíte, vždycky jsou to případy, kdy před tím koncovým Y toho slova předchází souhláska. Tam k té změně musí dojít. Tak. Pak máme ještě další takový případ, to jsou tady ty modře označená slova, kde nám kořen toho slova končí na O, a pak zase záleží, co před ním předchází. Jestliže před ním předchází jiná samohláska,
tak přidáme jenom s. Takže proto máme zoo, zoo, zoologická zahrada, zoos. Radio, radio, předchází i jako samohláska, radios. Stereo, stereo, stereos. Video, videos. Často jsou to slova cizího původu. Tenhle ten případ. Kanguru, kanguru je klokan, kangurus. Jo, tady zase před tím o předchází jiné o. Nicméně, pokud nám před tím o předchází souhláska, tak nemůžeme přidat jenom s, ale musíme přidat es. Takže máme hero, heroes. Echo, echoes. Echo je ozvěna, hero je hrdina. Tomato, tomatoes. Rajče. Potato, potatoes. Brambora. Zase jsou tam nějaké drobné významy, jako piano, pianos, photo je photos, ale obecně platí tedy, že pokud před tím o předchází souhláska, tak musím připojovat es. Tak. To jsou ty obecná pravidla, podle kterých se tvoří množné číslo většiny anglických slov. Samozřejmě, jako u spousty jiných jazyků, i v angličtině se setkáme s tím, že existují slova nepravidelná a ta nepravidelná slova zkrátka tvoří plurál samostatně. Tam nemáme vlastně jinou cestu, než si plurál takovýchhle slov naučit prostě jako samostatné slovičko, mít na paměti, že prostě tohle konkrétní slovo tvoří plurál nějakým nepravidelným způsobem a zkrátka s tím počítat. Někdy některá slova mají třeba obě možnosti, můžou dotvořit jak ten pravidelný, tak ten nepravidelný plurál, ale těch není moc. Většinou ta slova, která tvoří ten nepravidelný plurál, ho prostě musí tvořit takto vždycky. Pojďme se na pár z nich, alespoň těch nejčastějších, podívat. Tak, máme třeba slovo man, v množném čísle men. Vysloví se stejně. Rozdíl je v té kmenové samohlásce. V jednotném čísle je tam psáno a, v množném je tam e. Child, dítě, v množném čísle children. Foot, noha, množné číslo feet, nohy, chodidla. Tooth, zub, množné číslo teeth. Mouse, myš, množné číslo mice. Person, množné číslo úplně jiné, people, lidé. Jo, to mám všichni taky člověk a lidé, že jo. Jsou vlastně, není množné číslo, to není jakoby množné číslo toho slova, ale je to vlastně jiné slovo. Jedno z nich má jenom jednotné číslo, jedno z nich má jenom množné číslo. A krom toho jsou i slova, která množné číslo vlastně vůbec nemají, respektive ten tvar množného čísla je stejný jak v jednotném, tak v množném. To jsou často zvířata. Sheep, ovce, nebo ovce jak v jednotném, tak v množném. Všichni vidíte, že to je vlastně stejně, taky jedna ovce, čtyři ovce. Deer, to je nějaká laň. Fish, ryba, taky v množném čísle. Fish. No, to tam čeština třeba plurál má ryba, ryby. Series, seriál nebo série. Species, druh, živočišný druh a podobně. Takže taky se setkáte s tím, že prostě takto to někdy funguje. A taky u těch slov, které to takto mají, si zkrátka musíte zapamatovat, že to tak je. Tak, toliko asi plurálu, toliko k té dnešní gramatice. Já vám k tomu tady ještě něco malého doplním. Na zopakování, ne ode mě, ale něco, co jsem našel na internetu, co se vám možná bude líbit. A tím pro dnešek končím. Loučím se s vámi a příští hodinu se zase podíváme na zbytek té lekce 5, kde nás bude čekat pokračování s nějakým textem. Takže máte-li tu učebnici při ruce, můžete se na ní podívat, můžete si ten text trošičku načíst dopředu, abyste příště věděli, kde jsme. Tak, děkuju a mějte se hezky. A hlavně buďte zdraví. Be healthy, imperativ. Naschle.
Pojďme se podívat, jak se v angličtině používá množné číslo podstatných jmen. Oproti češtině jsou pravidla vytváření množného čísla v angličtině mnohem jednodušší. V tomto videu si vše vysvětlíme a i tentokrát se můžete těšit na názorné příklady. U většiny podstatných jmen vytvoříme množné číslo prostým přidáním písmene s na konec slova. Dogs. Psi. Rivers. Řeky. Books. Knihy. V angličtině je několik skupin podstatných jmen, u kterých při vytváření množného čísla dochází k určitým pravopisným změnám. U podstatných jmen, která končí na ch, sh, x, s, ss, přidáme nakonec slova koncovku es. Boxes. Krabice. Kisses. Polibky. Churches. Kostely. Classes. Třídy. Wishes. Přání. Pokud podstatné jméno končí písmenem y, před kterým je samohláska, množné číslo vytvoříme prostým přidáním s na konec slova. Plays. Hry. Boys. Kluci. Toys. Hračky. Keys. Klíče. Days. Dny. Končí-li podstatné jméno na y, před kterým je souhláska, množné číslo vytvoříme tak, že koncové y změníme na měkké i a přidáme es. Stories. Příběhy. Babies. Miminka. Families. Rodiny. Cities. Města. Countries. Země. U podstatných jmen, která končí na f nebo fe, vytvoříme množné číslo tak, že koncové f změníme na v a přidáme es. Leaves. Listy. Scarves. Šály. Lives. Životy. Wives. Manželky. Podstatná jména, která končí na o, většinou tvoří množné číslo přidáním písmene s na konec slova. Pianos. Klavíry. Videos. Videa. Zoos. Zoo. Studios. Studia. Některá podstatná jména tvoří množné číslo nepravidelně a musíme si je zapamatovat. Man, men. Muži. Woman, women. Ženy. Child, children. Děti. Foot, feet. Chodidla. Tooth, teeth. Zuby. Person. Osoba. People. Lidé. Mouse. Myš. Mice. Myši. V některých případech mají podstatná jména stejný tvar v jednotném i v množném čísle. Například fish. Ryba. Fish. Ryby. Nastal čas ukázat si vše na příkladech. Všimli jste si? Padala hvězda. Make a wish. Něco si přej. I have a few wishes. Mám několik přání. Protože podstatné jméno končí na sh, množné číslo jsme vytvořili přidáním koncovky es. Wishes. Boys. Kluci.
Protože podstatné jméno končí na písmeno Y, před kterým je samohláska, množné číslo jsme vytvořili přidáním koncového písmene S. Babies. Miminka. Protože podstatné jméno končí na písmeno Y, před kterým je souhláska, množné číslo jsme vytvořili změnou tvrdého I na měkké I a přidáním koncového ES. Wives. Manželky. V tomto případě podstatné jméno v jednotném čísle končí na FE. Množné číslo tedy vytvoříme změnou FE na V a přidáním koncového ES. Person. Osoba. People. Lidé. V tomto případě jde o podstatné jméno, u kterého se množné číslo vytváří nepravidelně. Sheep. Ovce. A tento poslední příklad nám ukazuje podstatné jméno, které v množném čísle zůstává ve stejném tvaru jako v jednotném. Ovce. Pamatujte si, že v angličtině existují podstatná jména, která v množném čísle mohou mít kromě původního i zcela jiný význam. Good. Dobrý. Goods. Zboží. Blind. Slepý. Blinds. Žaluzie. Tak to bylo na zopakování. Vidíte, že ten obsah je vlastně stejný, akorát tady na tomhletom videu nám to ještě doprovodili takovými hezkými ilustracemi, které já tady udělat neumím. Takže každopádně můžete tohle video si uložit. Myslím si, že pro vás bude užitečné a třeba stejně jako ty další kapitoly, které se týkají gramatiky, a průběžně se k němu vracet, protože gramatika to je něco, co potřebujeme pořád. Tak, já už jsem se s váma sice loučil, ale tak se s váma rozloučím ještě jednou. Mějte se moc hezky, budu se těšit. Naschle.